jste vyzváni na souboj, ale ne na život a na smrt. Pouze do první krve. Takže svého soka můžete maximálně zranit. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady s další technikou, tentokrát na dlouhé meče. Je to technika, kterou máme nakreslenou v knize Fiore da Liberiho, ale vlastní popis je v mnoha šermířských knihách. Je to takzvaná technika cukrůr. Co máme u Fioreho nakresleno? Máme nakresleno toto. Jakým způsobem jsme se k této technice došermovali a co je vlastně cílem této techniky? Vychází z toho, že pokud já vedu útok a soupeř nám staví krytovou polohu, tak provádím takzvané cukrůr, kdy zašvihnu lehce hrotem zpátky a obseknu vlastně příčku soupeřovy zbraně a zaútočím na soupeřovu ruku. Takže pomaličku útočím a vlastní střih se zásahem. Možné pokračování, které je v knize popsáno, je, že po útoku na ruce vyrážíme vpřed a přetáčíme na bod soupeři do hrudě. Další možné pokračování, které tam je popsáno, je, že se nám soupeř nekryje v této poloze, to znamená nekryje se nám dole, ale má vysoký kryt. A zde máme popsáno, že místo útoku na ruku můžeme použít s vykročením stranou plný sek vlastně přes tělo. Ukážeme si ho i z druhé strany, jestli to bude patrnější. To znamená útok, vysoký kryt a sek pod soupeřovou čepelí přes celý trup. Samozřejmě ten zásah přes to tělo nemusí být nutně likvidační nebo devastující natolik, aby toho soupeře jako úplně vypnul, aby prostě byl soupeř úplně nebojeschopný. To znamená, po tom našem seku budeme muset pokračovat ještě nějakou další, předpokládám, obranou činností. To znamená, útočím na soupeře, sekám přes trup, soupeř se připravuje k vlastní ráně a my tady přes preventivní kryt budeme potom ještě pravděpodobně pokračovat. Tohleto už samozřejmě popsáno nemáme, popsaný je pouze po tom útoku to přeseknutí na ty ruce a potom ještě následný bod, který už ale je jako volba, nemusí tam být. Tato akce, poprosím tě, vem si rukavice, nebo aspoň tu jednu. Tato akce samozřejmě se dá používat i ve cvičných průbách nebo v uvozovkách, v přátelských průbách, které byly takzvaně do první krve. A je to vlastně potom by se to, couvni mi trošku, potom by se to používalo tak, že po útoku, už při útoku na tu ruku se nesnažím jakoby vyšermovat si ten prostor, abych potom dokázal zasahovat nějaký fatální terč, ale už při útoku na tu ruku provádím zásah s ústupem a jsem vlastně mimo soupeřův dosah. To znamená, tahle ta akce se potom dá v těch bojích do prvního krve řešit tak, že jakmile vlastně na soupeři, jakmile donutíme soupeře ke krytu, tak můžeme hned přesekávat vlastně přes tu soupeřovou příčku, zásah do rukou a máme vyhráno. Ten popis a obrázek je jenom z téhleté strany, ale celá tahleta akce je do značné míry univerzální. To znamená, i když na soupeře zaútočím, dám příklad třeba ze spodu a soupeř použije nějaký sklopný kryt, tak se dostaneme do tohoto stavu a já pořád můžu zasahovat tu ruku, po případě zkracovat vzdálenost a dostávat se do toho bodu. To znamená, je to do značné míry univerzální věc, kterou můžu dělat úplně vlastně z čehokoliv. I tak, když dostaneme ten horní kryt, tak nemusím nutně
padat až na ten trup, ale i v tom horním krytu vlastně můžu mít zásah přes ruku zase s ústupem do bezpečné vzdálenosti. Poprosím tě o přilbu, aby jsme si to mohli ukázat v nějakým rychlejším tempu a já zase využiju ten čas. Pokud se vám líbíme, tak nám dejte like a odběr a pokud nás chcete podpořit, tak nově na Hero Hero. Tak jak je na tom Zdenál? Nejdřív si ukážeme tu variantu, kdy zaútočím na soupeře a je to ten boj do první krve. To znamená, po útoku na soupeře se budu stahovat a budu se snažit zasáhnout tu ozbrojenou ruku. No, to znamená toto. Ukážeme si to i z druhé strany. Jestli tam nebude vidět něco trošku víc. To znamená zde. Ukážeme si v rychlosti ještě tu variantu, kdy zaútočím soupeři na ruku s ústupem a soupeř nedosahuje, protože mám tu vzdálenost. Ukážeme si i ten spodní sek, to znamená útočím na soupeře a je tady přeseknutí zhora. To znamená toto. Vrátíme se zpátky a ukážeme si v rychlém tempu i tu návaznost bodem. To znamená, útočím na soupeře, zasahuju ruku, neustupuju pryč a vtáčím se do bodu, ať už do hrudě nebo do hrdla. Zde. A ještě naposled, z druhé strany, ukážeme si i tu pasáž, kdy má soupeř vytažený kryt. My provádíme sek přes tělo a přes ten preventivní kryt se ještě přišermováváme k soupeři do finálního zásahu. Můžeme? Tak, toliko technika cukrůr Fiole Delivery. Pokud se nás na něco budete chtít zeptat, tak dole pod videem rádi vám odpovíme. Zdenál a Borek, díky